Milá Vendulko, milí Aleši, vážení hosté, konečně přišel váš den velký, kdy se vám splnil jeden z vašich velkých snů a tužeb. Pro tátu je tento den zvláštní, protože odevzdává svou dceru do rukou jiného muže. Aldi, máme tě rádi a jsme přesvědčeni o tom, že jsi ten pravý pro naši Vendy. Doufám, že ji budeš nosit na rukou a chránit ji stejně tak, jako jsem to dělal doposud já. Moje milovaná Vendulko, dneska je to přesně 210 dní, kdy jsem tě poprvé uviděl a na ten den nikdy v životě nezapomenu, tak stejně jako na ten dnešní. Aldičku, chtěla bych ti říct, že jsem neskutečně šťastná, že jsem tě potkala. Člověka, pro kterého jsou v životě důležité tři věci, které jsem já celý svůj život hledala. Je to pokora, úcta a upřímnost. Ty jsi mi už po několika dnech od našeho seznámení dokázal, že to pro tebe nejsou jenom prázdná slova, ale že víš, co znamenají. Když se objevil Alda, tak ona se úplně změnila a nabralo to takový šílený spát. Byla jsem šťastná a na druhou stranu jsem se hrozně bála. Jak blesk z čistého nebe. A proto jsou pro nás oba dva úplně tím, takovým tím zlatíčka, štěstím, zlatíčka. Tvé velké oči mi dodávají rozvahu, tvůj úsměv, pocit klidu, tvé srdce velké, pocit štěstí. Jsem nesmírně rád a šťastný, že můžu být součástí tvého života. Miluji tě. Už jsem se zarazil.
já bych vám chtěla popřát, abyste vedle sebe navzájem rostli a byli u toho a za druhé, abyste se rozrostli, což znamená o další členy rodiny. Tak děkujeme. Děkujeme. Tím, že Venda se ráda vrací domů třeba, tak vidíme, že ani Alda to nemá jako jinak, že i on k nám rád přijede. Je to takové, jak by k nám vlastně patřil od jakživa. Cítím to tak.